Vážení dámy a pánové, nacházíme se právě 100 000 km od centra města. Teplota je opravdu absurdní. Dneska se pořádají běžecké závody a já doufám, že naši běžci, přesto, že je takové vedro, doběhnou až k cíli. Bože, já už nemůžu. Kofola, když ji miluješ, není co řešit. Kofola, wenn du es magst, gibt es nichts anderes mehr für dich. Teď už. Vážení dámy a pánové, nacházíme se právě 100 000 km od centra města a běžci pořádají běh kolem celého světa. Teplotu tady můžete si povšimnout, je opravdu dneska hodně teplo, takže doufejme, že v pořádku doběhnou k cíli. Asi ne, ale asi to budeme znova, jo. Scheiße!